Ahoj, vítejte u mě dalšího razu. Teď se jedná o kartu Marek Mazanec, The Cup. Je to podpisovka, limit 21 z 25. Celkem bylo 20 pozic. Ty máme vypsaný tady, tak jak jdou po sobě. Jak jsem psal, v 15-18 losujeme. Což je přesně teď. Tak, losovat podle pravidel budeme třikrát. Kdo před třetím losuje na prvním místě, tak kartu vyhrává. Jednou. Po druhý. A po třetí. Takže. Losovali jsme třikrát. A kartu vyhrává Ondřej Mikeš. Tak gratulujeme.